Takže já vás vítám u mého dalšího videa a dnešní video jsem si teda pro vás připravila Touch My Body Challenge s Máňou. Pokud byste viděli tady to, tak to já nemám. Ano, já jsem teda natáčím teda druhý den a já jsem se to dala natočit na židli prostě, takže já vím, je to takový trapný, ale když tak se koukej sem, jo, dovnitř, ne na sebe. Takže začínám já, protože my se to ještě jednou točili, akorát, že se mi to prostě zase nějak vyplo. Já jsem málo místa v úložišti, musím si koupit paměťovou kartu. No nic, tak ale to vás asi nezajímá, takže jdeme na to. Ještě jsem vám zapomněla, že tě každý půjde 3krát, takže ona 3krát, já 3krát, dohromady to je 6. A teď už fakt jdeme na to. Můžeš? Prst? Ano. A ještě jsme vám zapomněli říct, že nedáváme nohy a břicho, protože to je dole a my si nemůžeme stoupat. Tady už nezadáváš. Takhle tady. Ne. Ne. Tady. Jo. Jupi, teď jde Váňa. Takže, dej. Co jí třeba? Co to je? Krk? Ne. Rameno. Jo. Pustila jsi to už. Jo. Takže ne. prst. Tak. A třeba. Dělej, jako oni čekat fakt nebudou. Brada. Ne. Rameno. Ano. Ale nesmíš dávat stejné věci jako já. Ty dá. Ty jsi ne... Ano, byl. Si jenom něco řekla mamce, že byl venku pes a já zase koukám na sebe, takže mě omluvte a nekoukám do kamery. Posuň se trošku, abyste necítila mě. Počkej. Krk. Kde v krku? Ne. Tady? Ne. Tady? A ukazuj to na to video. Trošku se posuň, jako jsem dopředu. Tady? No, úplně ti to nevidět přes ty vlasy. Tady? Ne. Tady? Když tak jsem ti... Jo. Jdeme na to. Kolikrát jsi byla? 2krát a to je jedno. Takže jdeme na to. Je dopuštěný. Prst. Fuj. Fuj, co to je? Pusa. Ne. To je hrozně hnusný, ale... Oko. Jo. Já jsem cítila po tu řasu. Tak je nám to jedno, jestli jsme si nedali každá 2 nebo 3, ale už to bude pro dnešní video všechno. Já se bojím, že se to vypne nebo něco. Už to má stejně 3 minuty, takže zatím ahoj.